Dámy a pánové, závisláci, vítejte. Dneska se podíváme na to... Dneska se podíváme na to, jak ptáček dostal svůj náhrdelník, aby ho mohl dát své prababě. Ne. Dámy a pánové, závisláci, vítejte u dalšího pokračování Síla lásky pana ptáčka, kdy mu dnes konečně doneseme náhrdelník jeho prababy, kterou chce odezdat nějaké řeznické náně Kláře. A kde by nás pan ptáček mohl očekávat jinde než v hospodě? Opět si vylejvá krk tím skvělým jihočeským pivíčkem. Že? Ptáčku, já si tady přisednu, jako, jo, okej, okay, všechno v pohodě. A jako, jak dlouho budeš očuchávat to kuře? Koukáš do něj, hodláš do něj taky kousnout? Co s tím kuřetem dělá, proboha? Neočuchávej ho, ty vole, no má jeho sežer, ne? Okej, okay, vypadá to, že pan ptáček asi hlad nemá. Jenom má chuť si k něčemu čuchnout. God be with you, lad. What can I do for you? Možná by si rád čuchnul ke Kláře, ale zatím to nejde, zatím ještě nedostala dárečky, že? Tak, pane ptáčku, náhrdelník jsem získal, nebyla to žádná jednoduchá cesta, ale já jako přeborník v kostkách jsem ho prostě vyhrál. Zpátky, rozumíš? I've got that necklace. Excellent news. I'm not going to ask you how you did it. Here's a reward for you. Now you can carry on with your next task. I want you to sneak the jewelry into Carolina's trunk along with this letter. Can't I just hand them to her? You cannot. Under no circumstances must she find out who sent them. Otherwise the whole secret admirer ploy is fucked. Oh, and by the way, Henry, watch out for the butcher. He keeps a very close eye on his daughter, and if he catches you sniffing around, well, may all the saints preserve you. Once you've delivered the things, wait a day, and then come back and see me. Good luck then. Okay, kamaráde, víš o tom, že nás tamhle šmíruje jedna holka tamhle v té brance? Není to náhodou ona? Není to náhodou ta Klára, kterou chceš obšťastnit? No nic, tak vstáváme a máme prostě práci, no? Co nám zbývá? Pan ptáček rozdává úkoly a my je bez keců plníme. Jako vždy samozřejmě, protože co by to bylo za úkol, kdyby my jsme remcali. Vlítneme teda za tou řeznickou Klárou a holtý odevzdáme všechno, co máme u sebe, ten dopis a ten náhrdelník. Já jenom doufám, že to půjde snadno. Jenomže vypadá to, že tamhle, dobrý, už jde do baráku. Ježíši Maria, kdo seš? Ty vole, ty nevidíš, kdo jsem? Já jsem Jindra ze Skalice. Richtář z Přibyslavic. Krucinál Himmelhergot. Co se tady na mě bude vyskakovat takový mladý hejsek, jako seš ty? Kurňa, ale potřebuji do toho baráku. Okej, okay, zkusíme počkat, třeba zmizne. Zkusíme počkat do noci a on zmizne a my se tam pak krásně vplížíme a odevzdáme ten dopis s tím náhrdelníkem, rozumíš, jo? Jako ptáčkovo láska mě byla čert dlužná, protože on si myslí, že když on je zamilovaný, tak já budu hopsat jak ty vole klokán a budu odnášet dopisy, přinášet náhrdelníky a dávat je nějakým holkám. Ne, kamaráde, já prostě ty vole... Musím dělat důležitější věci. Tady v těch jižních Čechách se dějou strašný křivdy a já je měl jít napravovat. Ale tak zas na druhou stranu, co já bych pro tebe ptáčku neudělal? Ty jsi tak hodný, mladý chlapec, šlechtický, nevychovaný, věčně ožralý.
OK, už vyndávám pochodeň. Sorry lidi, už vyndávám tu pochodeň. Karolína! To bude určitě ona holka jedna zlatá. No jo, prosím tě, já jsem vkročil na vaše území, já se moc omlouvám, paní. Moc se omlouvám, mladá dámo. Každopádně, Karolíno, táhni do postele, ať můžu konečně ti dát to, co potřebuješ. Ale já bych se měl asi trochu odstrojit, abych nedělal cinky cinky, canka canka. Nepotřebuju vzbuzovat podezření, že tam lezu. Ale musíme si vzít boty, jako já rozhodně nepůjdu bosej. S tím nepočítej, že já půjdu bosej. Co jsem, ty vole, nějaký trhan, abych chodil po tomto světě širem bosky? Ale tak už běž, Kláro, vlez do té postele. Jak, hej, you! Krucinál, jak se má člověk v klidu dostat do toho baráku, když mě furt někdo vyrušuje? Nemůžete mi dát aspoň vteřinu? Tak, a ticho. Já mám svůj úkol, který hodlám splnit přesně požadavku pana ptáčka. Ježíš, ono je má těžký, ty dveře. On pán otec se bojí, aby jí náhodou někdo neukrad. Krasavici. Tyba, stojí mi to vůbec za to? Stojí mi to vůbec za to? A vypadá to, že Klárka spinká, nebo Karolínka teda, ne Klárka. Karolínka spinká. Spinkej klidně dál. Tak, hezky. Úkol splněn. Zavřeme za sebou dveře. Nejsme totiž žádný jiný mandi. My totiž víme, co je slušný vychování. Tak, a teď máme dělat co? Máme počkat jeden den a jít za ptáčkem. Jak to je? Jak to je s tím úkolem? Pověz nám, kniho moudrá. Kniho moudrá, počkej do rána a pak se stav za ptáčkem. Easy. Ty vole, říkal jeden den a jenom do rána stačí? To máme úplně v kapsičce. Víme, jak se tohle to dělá, my totiž jsme profesionálové. Karolínka ani nezjistila, že jsme byli v jejím pokojíčku a že jsme tam koukali, co tam ta holka vydělává. Nebo spíš dodělává, odělává, vzdělává, prodělává. No prostě to tam dělá, jednoduchý. Tak, každopádně Karolínka spinkala, no. A my jako šmíráci jsme se na ní koukali. Ale nikomu to neříkejte. Ani ptáčkovi. I když on nás tam vlastně poslal, tak jemu by to vadit nemělo, ne? Tak, je ratajský turnaj zase. A já myslel, že když ten turnaj už mám za sebou, že už budu mít konečně vodních pokoj. Ale vypadá to, že mě to bude prostě furt pronásledovat. Ježíš, neříkej mi, že on už je zase v té hospodě. Nazdar Karolíno, kam jdeš s tím vědrem? Já bych ti něco rád řekl, ale já nemůžu. A můžeš mi s něčím pomoct, ale momentálně asi nevíme, o čem bychom mohli mluvit. Já bych rád pana ptáčka prásknul, ale očividně to nejde, tak... Hold, prostě to půjde podle jeho představ. Jak on si to vysnil, že to bude. On je hrozný romantik, ten ptáček, no. Hele, stůj, frajere, stůj. Nebo já potřebuji mluvit. Já nevím, ty vole, oni ode mě vždycky něco chtějí, ale když s nima začnu mluvit... Oh, vítej, co bys si potřeboval? I delivered the things, as you asked. I already know. My spies told me everything. She was wearing the necklace this morning, as I asked in the letter. So you'll go to the rendezvous with her? Certainly not. I'm not going to pounce on her like a bull in rutting season. Her feelings must be allowed to mature gradually. Meanwhile, you'll get a potion for me. I thought you didn't believe in witches' brews. This is no witch's brew. It's an absolutely tried and tested elixir called Musk of Infinite Allure. There's a fellow in Sassau
who sells it, and he guarantees its success. Doufám, že to není ten šarlatán. Mask of infinite allure? Sounds irresistible. All right, I'll try and get it for you. I'm sure I can rely on you. Here's some coin for your cost. God be with you. Pro boha, takže lektvar osobní neodolatelnosti. No jo, no, tak co já bych neudělal? Co já bych neudělal pro to, aby ptáček byl šťastný? Na druhou stranu nechápu, proč kurva nesedne na toho koně a nezajede si do té sázavy sám. Proč pak asi? No, protože v tom bude zase nějaký vedlejší úkol, který my budeme muset splnit. Každopádně, Karolíno, ukaž, máš ten náhrdelník na sobě? No jo, má ho náhrdelník. Vidíš to? Každopádně se divím, že já tady takhle kolem ní chodím a... co tady chceš, ty otrapo? Co na mě koukáš? Neprohlížej si mě tak. A ono jí v hlavě se honí. Není to náhodou ten ctitel, co mi psal ten dopis a dal mi ten náhrdelník a nic, vůbec, jako netuší. Chudák je úplně vygumovaná, neví ty vole, že jsem to nebyl já. To je prostě ta umělá inteligence. What the fuck? Někdo jí dá tajně náhrdelník s dopisem. A pak přijde chlapec, který se okolo ní jenom tak nenápadně motá. A prohlíží si ji a ona na to nic neřekne. Buď je úplně tupá, a nebo je tak chytrá, že čeká na další krok. A další krok bude, že my míříme do sázavy pro nějaký posraný lektvar. No to víš, že to bude ten šarlatán. Já se z toho poseru, lidi. Já jenom doufám, že ten posraný šarlatán po mně nebude chtít, abych splnil ještě ten úkol, co on má u sebe pro mě, jinak mi ten lektvar nedá. Protože jestli jo, tak tě tady kamaráde zmlátím na místě a ten tvůj hnusný kukuč ti tady rozbiju o ty tvoje sudy, prašivý. Lektvar osobní neodolatelnosti. Naturally, mask of infinite allure. An age-old recipe, maybe even older, tested by Moses himself. Moses? Good on bread and for frying. Or how do you think he managed to get his people to follow him through the desert for 40 years? It's extremely potent. Yeah, so it would seem. How much do you want for it? Who do you take me for? The wisdom of the ancients isn't something that's bought and sold in the marketplace. Did Jesus charge for his miracles? But since you ask, how about this much? Ty vydři duchu. That's not much. Really? All right, double then. What? Why? Cože? Oh, why do I even bother? If you'd like, I can mix the elixir for you in exchange for a small favor. This is a matter that demands experience and knowledge of the philosophical arts that only a few possess. It's not a task I can trust to just anyone. But to your apprentice, you can, right? See, you read my mind. Takže on mi chce říct, že on mi za 2000, počkej, vlastně za 4000, mi prodá recepturu. Ale on mi ještě za to, když splním pro něj úkol, ten lektvar sám namíchá. Hej, ty vole, já ti fakt rozbiju ten tvůj hnusný ksicht, ty vole. About that recipe. Yes, you want to buy it? Samozřejmě, že ho chci koupit. Yes, I need it right away. I understand. I'm sure you'll be... I won't be drinking it. No, a co teď jako? On mi dal ten recept teda, jo? Goodbye. On mi dal ten recept, ale já to musím sám umíchat. Nebo o co go? Já to teď jsem trochu úplně ohledně toho úplně mimo. Would you teach me more? Certain. I'm into... Okay, alchymii jsem se teď učit, ale fakt nechtěl.
Počkej, já se naučím ten lektvar teda. Jestli ho tady teda mám. Kde je ten lektvar posranej? Tak. A teď co? Mám ho umíchat nebo... Fuck, počkej ty vole, já jsem se podělal do questlogu. Okay, takže jenom ho sehnat. Takže my si ho klidně můžeme ukuchtit sami. OK? Takže pojedeme. Drž hubu, šarlatáne hnusnej prašivej. Jedeme do kláštera k apatikáři, u kterého my si tam umícháme ten lektvar. Případně, když budeme potřebovat, tak si od ní můžeme koupit nějaký ingredience. No a jsem zvědavej, z čeho se ten hnusný lektvar skládá. To bude sama sračka a další sračka a hnůj a budeš potřebovat krev seděnou vole přes hadr, budeš potřebovat slizákovo nebo slimejšovo nějaký hlen, budeš potřebovat žabí vole jazyčky, jo takovýhle lektvary ty já znám, fuj taj byl si to. Mám takový pocit, že až to ptáček vypije, tak se z toho čtyřikrát zebleje, jednou se otočí do kolečka a pak padne do mdlok. Ježiši Kriste, co já tady neudělám pro toho blba? Ok, jdeme se podívat, co to obnáší, ten lektvar neodolatelnosti. Lektvar neodolatelnosti. Voda, jeskyní houba, šalvěj, kostivá, měsíček. To bychom všechno měli mít. Aspoň doufám teda. Takže potřebujeme jeskyní houba, potřebujeme kostival, potřebujeme šalvěj a potřebujeme, co to bylo to poslední? To bylo to poslední, kurva. Měsíček. Potřebujeme ještě měsíček. No ne, tady máme měsíček. Tak, to by mělo být všechno. Máme tady měsíček, šalvěj, kostival a jeskyní houbu. A my teď momentálně potřebujeme do větra, dej vodu. Nachystej si vodu, hrst šalvěje, hrst měsíčku. Jo, takže všechno je to po jednom. Nadrť šalvěj, vhoď šalvěj do kotle a vař 3 otočení. Holy shit. Takže, voda je tady. Vodička, vodinka, teče do kotlíka. Ježiš, drž hubu, já nevím, když už jsem ti dal lektvar na spaní. Jak je to možný, že furt mektáš, že se nejsi schopný vyspat? Nadrtit šalvěj a hodit do kotle a vařit 3 otočení. Takže, šalvěj do moždíře, nadrtit, drtíky, pořádně to rozbij, Jindro, pořádně tomu nalož, co se do něj vejde, do toho šalvěje. Tak, hodíme si to na talířek, šupky dubky, to máme povařit 3 otočení. Takže šup tam s tím a rozpal to. Rozpal to, Jindro, ty vole, jako jsi to ještě nikdy v životě nerozpálil. Protože 3 otočení, to je pěkná makačka. Tak, otoč hodiny. Jednou otočeno. Pořádně ještě foukáme ten vzduch pod ten kotel. Ať se to vaří, ty vole, jak o život. A druhý otočení. Tak. Třetí otočení. Tak. A teď tam máme vhodit přidej měsíček a kostival a vař 1 otočení. Takže měsíček a kostival teď. A měsíček. Měsíčku na nebi pluj. Kostival,
mastičku dej. Tak, musíme u toho dát pořádný zaříkadlo, aby to fungovalo. Tak, a jedno otočení uvařit. Otočíme hodiny. Pofasíme pěkně. Tak, ale nevaří se to, Jindro. Pořádně to rozpál, tak. A teď nám zbývá už jenom nakonec přidat jeskyní houbu a už nevařit. Easy peasy, takže počkáme, až to schladne. Ohýnku, uhašen, buď! Tuh. Tak nic, ještě jednou. Ohýnku, uhašen, buď! Teď! Tak, okej, okay, to by nám vyšlo. Mrdneme tam tu jeskyní houbu, ty vole, jí tam mrsknul, ty vole, ten Jindra. A už nemáme vařit, takže dokončíme lektvar neodolatelnosti. Ta Karolína z něj bude úplně, ale úplně mokrá. Hotovo! Easy! Lektvar osobní neodolatelnosti hotov. Konečně se můžeme vydat zpátky za panem ptáčníkem. A on, doufám, už konečně půjde za tou Klárou a vyzná jí svoji lásku a my budeme mít klid. Tak. Myslím si, že to ale bude mít ještě nějakou dohru. Tohleto. Tak jo. Vyrážíme za panem ptáčníkem. No. Pane ptáčku, slyšel jsem, že tenhle ten lektvar, jakmile vypijete, tak každá žena, která vás uvidí, se i automaticky lehne na zem a roztáhne nohy. Nevím, co je na tom pravdy, ale ten šarlatán říkal, že žádná žena vám neodolá. Tak jsem zvědavej, jak moc vám to pomůže. Kde ty se zase tady vožíráš, ty prase jedno? Honzo, jeden, prašivej. Přestaň chlastat furt. The Lord be praised. What brings you to me? Já už toho mám dost. Neříkej mi, co já od tebe potřebuju, když ty furt něco chceš po mně. On furt něco po mně chce, abych já vytvořil nějaký klima pro jeho zamilovanou... nebo spíš zamilovanou, ty vole, spíš jeho zamilovaný chtíč, ty vole, protože mu stojí v kalhotách a on ho potřebuje vyvětrat. Nebo já nevím co. Tak se mě přestaň ptát, co já od tebe potřebuju, nebo s čím jsem za tebou přišel. I got you that potion from the charlatan. What charlatan? He's a man of learning who even cured the Pope of impotence. But thanks, jo. Henry. I really appreciate your help. Once I drink this potion, every woman will faint at my feet. But I'm only interested in one. The fairest creature on God's green earth. Yeah, the butcher's daughter, I know. And then what? A rendezvous. She and I, under the cloak of night. And you shall be my herald of exalted words. Cože? You will hide and prompt me from a book of poetry. I'll do what? Here's a book of poems. I'll need a little time to get ready. Meanwhile, you can learn some poems off by heart. You'll prompt me. Learn poetry? Me? That sounds... well, not exactly... Stop wasting time and get to it. Come back to me in a couple of hours. I have to get dressed up and groomed, and it'll take a while before the potion takes effect. Take care. Opravdu, ty ten lektvar opravdu budeš pít, ptáčku? Ty blázne jeden. Počkej, já ho mám ještě dvakrát? Co to udělá, když to vypiju? Lektvar osobní neodolatelnosti pro pana ptáčka. Jakoby už teď nebyl neodolatelný až, what the fuck, kdo to napsal, ty vole. Rozhodně to není nic pro mě. Sotva potřebuju, aby mě pronásledoval dav roztoužených obdivovatelek, až se budu snažit někam proplížit. Přesně tak. To je přesný, ty vole, Jindro. Ale co to dělá, když to vypijem? Co to udělá, když to vypijem? To musíme potom někdy vyzkoušet. Trvanlivost dny neomezeně. Oh, ty krávo, to je na furt. To jednou vypiješ a už seš neodolatelný po celý život. Wow, to je ale něco, ty vole. To je pořádná garda. Každopádně, kde máme, ty vole,
ty básničky, které se máme naučit. To budou určitě tohle každodenní činnosti, pracovní. To je určitě ta básnička, kterou po nás chce, aby se ptát, aby se ptá... To určitě po nás chce, aby jsme se naučili. Tady. Soubor milostních básní. Tak co tam je napsat? Noci milá! Noci milá, proč tak dlouhá? Po mé milé jest mi touha. Že mi s ní nelze mluviti, komu se mám utěšiti. Ježišmarja, musím to číst normálně, nebo to. Již mé srdce bydlí v strasti, v smutku, v tužbě a v žalosti. To vše činí nebývání, co to je ty vole, u té nejmilejší paní. Milý Bože, nedej dlouze po mé milé býti v touze. Brachu milý, nestýskej sobě, nad jiném chci přáti to. Počkej, ty vole, ty básničky mi nedávají smysl, ty vole. A milování bez vídání. Milování bez vídání je jako noc bez svítání. A vídání bez mluvení jako pole bez osení. Ústa mít a nelíbat je jako zrno nezbírat. Milovat a nelehat je jak pole nesekat. Co to je za básničku, ty vole? Fuj, tohle to rozhodně určitě nebudeme číst. Píseň o ženách. Žena jest počátek zlého, počátek skutku ctěného. Ne, to ne, to taky nebudem říkat. Já si myslím, že ta první je dobrá. Noci milá, proč tak dlouhá? Po mé milé jest mi touha. Že mi s ní nelze mluviti, komu se mám utěšiti? Již mé srdce bydlí v strasti, v smutku, v tužbě a v žalosti. To vše činí nebývání u té nejmilejší paní. Milý Bože, nedej dlouze, po mé milé býti v touze. Brachu milý, nestýskej sobě, tohle to mě tak sere. Milý brachu, nestýskej sobě, natíneť, chci přáti tobě. Ty vole, co to je za slova? No, každopádně tohle jsme měli naučený. Když se máme sejít s tím Honzou? Počkej, ještě ptáček připraví. No už jsi připravený, ty ptáčníku jeden. Honzo, honzovatej. Vrať se za ptáčkem, no teď už běžím, pro boha. Ale já jsem se chtěl najíst, ty vole. Přece tady nebudu, ty vole, předříkávat básničku, když jsem hladovej. Tak, no, něco jsme ty vole sežrali. Sice jsme trochu unavený, ale ser to pes. Vytáhneme radši pochodeň, aby ty zmrdi zase neměli nějaký problémy se mnou. Ty vole, mi neříkej, že on je ve svém pokojíčku. Že on tam, ty vole, čeká na to, až já dorazím. No to jsem zvědavý, jak tohle dopadne, kamaráde ptáčku. Na tohle to jsem fakt zvědavý. Dá mu podržce a ještě ho pošle do prdele. Počkej, to bude možná tady, ale ten ta... Já nikdy nevím, ty vole, jestli to je v druhém nebo ve třetím patře. A samozřejmě, že to je nahoře. Ne, ten vocas. Hej, vocas. Are you ready, Sir Hans? Henry? Something's gone wrong. Open up. I'm not gonna talk to the door. Haha, průser, vyskákali mu nějaký beďary na ksichtě z toho lektvaru zasranýho. Já jsem ti to říkal. Že to nemáš chlastat. Potion tasted rather odd and now I have a feeling my face is broken out. How do I look? Vypadáš jako debil, no? You're imagining it, sir. You look as irresistible as ever, if not more. But I feel as if I just fell face first into a nettle patch. Well, you're just a little flushed from the excitement. It'll pass. If you're sure. So, what do you think? Can we go to the rendezvous? Why wait? Carolina won't be able to resist you. All right then. Lead on, heart. And you, Henry, follow me. Opravdu tam chceš jít takhle na tu schůzku? Já si nejsem ptáčku jistý, ty vole, jestli je to dobrý nápad, já mám pocit. Tohle nedopadne dobře, ptáčku.
Já mu to sice nakecal, že jakože je v pohodě, ale úplně v pohodě nejseš. No, doufám, že Karolína má ve své světničce dost velkou tmu, aby si toho nevšimla. Tak pojď ty, od sasu. Ježíš mi neříkej, že mi tady ty... To si děláš, prdel? Teď já jsem dávno před tebou už. To já čekám na tebe, ty vocas. Kam čumíš do té země? Pro boha. How many girls have you had in your life? If you've had any at all, that is. Well, there's been a few, but I'm sure I can't compare with you. Ha! Very true. One day plays will be written about my amorous adventures. No, to určitě. That might depend on how things go tonight. No, já si myslím, že to dopadne blbě, kamaráde, protože s tím ksichtem napuchlým budeš úplně v prdeli. Nevím, ty, to je nějaká alergická reakce, nemáš náhodou alergii na ty jeskyní houby, co tam byly v tomhle tvaru? Co? A nebo třeba na měsíček, už jsem jako viděl pár lidí, kteří měli alergii na měsíček, taky vypadali takhle opuchnutý. Je, ale ty vole ptáčku hnitou prdelí, ty vole, takhle tam nedojdeme ani do zejtřka. Do té doby bude světlo, než mi tam dojdem. A to pak nechceš, aby koukala na tebe, ty vole, jak seš opuchlej. Would you believe it? I broke a spoke on my cartwheel again yesterday. What? Again? How many times is that this month? Oh. Tohle to mám jako kouka, mám číst to, jak se mu něco zlomilo. But she's already got a suitor. Since when has that ever bothered you? Since the time her fellow threw me headfirst into a dung heap and kicked my ass for good measure. It seems your future subjects don't hesitate to take a stick to you when it comes to minding the women folk. I doubt he would have done it if he recognized me. I was incognito. Byl jsem v tém domečku, mají tam dcerečku, mají obrovnáne červenou hlínečku, obílené vápnem, okénko zastřené cinobrovým šátkem. Okénko zastřené, dvera malované, nechoď tam, synečku, je tam čarované. Dceru jste mě znala, ani máma míčka, ale nečaruju tvé modré. Hi, já chtěl doposlechnout tu písničku. How do you know it's her who will come out and not someone else? She got the letter and necklace, didn't she? She knows that I'm... That is, her secret admirer is coming. And what am I supposed to do? What do you think, dolt? Prompt me from that book of poetry. Okay, napovídat z knihy básniček. Není problém. A musíme se někam teda skovat, či co? Jdem na to! Tohle bude sranda. Who's there? I can't see you. Your most ardent admirer, fair maid. Aha. And do you have a name? What's in a name? That which we call a rose by any other name would still be a flower, wouldn't it? Start. I can't hear you. Dental night, why linger on? I yearn thus for my love so long. Without her words to still my breast, who shall set my soul to rest? Gentle night, why linger on? I earned this from my love so long. Whip out your worthy silky breasts. Who shall suck my salty bits? No! And now my heart in sorrow dwells, from melancholic pining swells, since I, alas, was forced to part from the mistress of my heart.
I know my horses sort of well. Some alcohol from 9 to 12. Seems I always have whores apart from the mistress of my heart. Psst. What on earth are you saying? What's that hissing? It's a feral goose here in the bushes. Ah, Lord, let me not wait in vain. I long to see my love again. Oh, gentle sir, be of good cheer. I shall not cling to another dear. Landlord, let me not wait in vain. I long to sing and laugh again. Oh, gentle sir, get off your chair. I shall not bring you another beer. Jesus, Henry, what kind of yokel nonsense are you babbling? Me? You're the one who's babbling. You're an odd one. I've never heard such peculiar poetry in my life. Where on earth did you come up with it? It's the latest fashion in France. You've done enough harm. Better shut up and leave it to me. How did you like it, dearest? Ah, how tender you are. No. Tak teď zjistíme, jestli to bylo tímhle tvarem, nebo jestli to bylo mojí neschopností, protože teď já jsem to řekl správně. Did you hear what he said? But I have a bad feeling about this, Hans. I think we should... Are you still there? Still here, my love. How could I have apart from you? Father's coming. He'll kill you. He will not. Because it'll never cross his mind where I'll be. Henry, it's time for me to claim my prize. Whatever happens, cover my back. Jasně, there you are, you seducer. Now you'll see how a butcher protects his daughter's honor. Buy me time. You got some explaining to do, you bastard. Já ti to klidně vysvětlím, ručně, stručně, kamaráde. Já s tím nemám problém. What are you after, you bastard sneaking around an honest citizen's house in the dark? Já tu jenom sbírám noční kvíti. I went to mourn over the grave of my great-grandmother. Oh yeah, then what are you doing right beneath my window, eh? No, the question is, why are you trampling on great-granny's grave, eh? Enough of your horse shit. One more word and I'll have you. You really came. How could I not, my dearest? Not so fast, Prince Charming. But, since you're here... Hey, what was that? To bylo u sousedů. I think the neighbors are being a bit rowdy. Nothing to worry about. I could have sworn it was from inside my house. What's that got to do with me? Someone's been creeping around after my daughter. I come out and I find you here. Quite a coincidence, eh? So, out with the truth. You're quite mistaken. I've never laid eyes on your daughter, and if she looks anything like you, I'd rather keep it that way. Why, you fucking... mon petit lapin. There's a lace here. Untie it. Don't try to make a fool of me. I heard it clearly. What was that? Vypadá to, že jsi asi nikdy nešukal, ty vole. Are you alright? It seems to me you're hearing things other folk can't hear. That's not good. You're saying I'm hearing voices in my head? Well, that's not necessarily a bad thing. Sent Euphrosyne of Polotsk heard voices too, and she founded a monastery and churches and things. I heard voices too. Well, could have been voices. I wouldn't swear to it though. Look, fellas, I was standing right here and I didn't hear a thing. Do you take me for a madman? Whatever you are, I want to know what you're doing under my daughter's window and who was talking to her. I heard it clear as day. Asi jsi spletl s někým jiným? If you're looking for the fella that was here before me, why didn't you say so right away? Ha! I knew there was someone here. Who was it? And which way did he go? Out with it! I only caught a glimpse of him. He took to his heels as soon as he saw you coming. Wisely, too, I'd say, judging from the look of you. That voice sounded different to yours, though. But where did he get to? You must have seen him. Unless you're covering for him. Yes. Oh. Yes. Oh. Yes. Oh. Oh.
Já jsem skutný hory, koudelníkův syn. What the fuck are you playing at? My patience is wearing thin. Já jsem skutný hory, koudelníkův syn. Jesus, stop your damn screeching. Na kopečku stála, plakala. Jezu, Maria, volala. Jezu, Maria, Jezu je mi ne. Buda leto chlapec, nebo ne. Christ almighty. Let's go, fellas. This one ain't right in the head. The guards will have him for screeching after curfew. Let's not get mixed up in it. But if I ever see you here again, I'll beat some sense into your idiot skull. Jo, kamaráde, nebo já už se nikdy neukážu, protože tyhle ty ptáčkovo vochomejtačky, co on tady vymýšlí, já už taky nechci ty vole nikdy provozovat. No, každopádně lidi, a takhle to vypadá, když se to povede panu ptáčkovi a když si konečně vrzne. Každopádně mám takový pocit, že pan, který má svoji dceru, tak ta dcera asi bude s někým jiným, protože pán asi neví, jak se dělají děti, že nepoznal zvuky, které vycházejí z ložnice její dcery, což je trochu podezřelý. Budíš, jako pro mě, za mě, jako ať jí má klidně, ať ta dcera je klidně adoptovaná, mě to osobně nevadí. Ale důležitý je, že my jsme svůj úkol splnili na jedničku, sice na podruhý, ale důležitý je, že jsme ho splnili. Takže my jdeme za panem ptáčkem, uvidíme, co nám řekne novýho, když se nám konečně povedlo to, co se mělo povíst. Tak si počkáme do rána, on tam stejně bude zase do 9 vole ležet a chrápat. Doufám, že nám ptáček mezi tím někam nezdrhnul a že čeká hezky v posteli na to, až si s ním popovídáme. Jak si to užil s paní Karolínou? The Lord be praised. What brings you to me? Přestaň s tím už. How did it go with Carolina, Sands? Henry, it was the most wonderful night of my life. She was completely entranced by my courting. I hardly had to touch her and she melted in my arms. And then she took me to paradise. It was glorious. It was sublime. Thanks, in part, to you, my faithful henchman and messenger of love. You've earned your reward. It was an honor, Sir Hans. When are you going to see her again? Oh, I'm not going to see her again. All beautiful things must come to an end, and, after all, I am a nobleman, and she is the butcher's daughter. Well, that's how it ends, with the love of your life. After the secret gifts, the letters, the intrigues, reciting poetry in the moonlight? My eloquence was wasted on her, Henry. Imagine, the silly cow couldn't even read. She returned the letter to me unopened. Here's the letter, Henry. Read it. At least you're capable of appreciating my literary talent. Read and learn from a poet. Good luck, then. Buď rád, že ten dopis nečetla, protože jinak by se na tebe vysrala. Ty vole, to bylo rychlo převlíkání. Tohle bych chtěl umět. Tohle mě ptáčku musíš naučit, ty vole, jak se to dělá. I'm well. I'm sure we can come to some agreement, your lordship. Well, bearing in mind, Master Butcher, that we have nothing to come to agreement about yet. Well, yes, sir. No, sir. Well, I mean, I thought I ought to let you know what happened. Like, my daughter's good name could be dragged through the mud. And his young lordship's too, of course. Well, only if she should find us. Only if she should find herself with a permanent reminder. Well, that could happen yet, sir, couldn't it? I mean, if her belly starts to grow. You know how word gets around, and well, folk would assume that Sir Hans is the father. Even if some other young fellow was to come along in the meanwhile, and well, you know, and we already know, the girl can't be watched. Are you trying to blackmail me? Have you forgotten that I am the lord of this town and that you are nothing but a stinking butcher? Oh, God forbid, sir. I'm just thinking of his young lordship's reputation and my girls. But
Of course, if his young lordship was to recognize the bastard as his own and pay for his upbringing. You can thank your lucky stars you're the only butcher around here. Otherwise, I'd have you out on your ear this very day. But, sir, I'm only to... There, take this, you damn scoundrel, and never show your face here again. Well, thank you, your lordship. I'm sure this will be enough. Thank you, sir. Thank you kindly. Blasted fool capon. I'll wring his neck. I'll have his balls on a platter! Takže dámy a pánové, mějte si pěkně. Věřte, že každý z vás má svoji cenu. Takže hej, Rope, a bye bye.